Johnny. A to jsi ty. A k tomu všemu už tu máme taky ráno. Čaj. Snad si nevyplácel všechnu teplou vodu. Proč? Tak jo. Ne, to ne. Česká televize uvádí britský seriál 6 v tom, část 12. Ramono! Pardon? Ano, Dobrý den, jsem Nick. ano. Davidův bratr. Davida, co tady bydlí? Máte tu jiného? Ne, ale nevěděla jsem, že má bratra. Moc o mě asi nemluví. Jako o celé své rodině. To je celý David. Tak co? Můžu dál? Zrovna teď nikdo není doma. Vy ano. Ano, jenže já jdu pryč. Pravda. To je riziko takové přepadovky. Počkám tamhle na zastávce, dokud nepřijdou z práce. Ne, to ne. Dobře, zavolám mu. To je nápad. Neznáte jeho číslo do práce? Zavolám Karen. Jenny, s nás byste to vyřešili, kdyby tu bydlel s tebou. Nezájem. Radši s ním psílej, no. Už se nescházej. Ale pracujou spolu. Jo, ale já myslím, Nech že... toho, Adame. Zapomeň na to. Hele. Kam to neseš? K Adamovi. To teda ne. Chceš, abych zůstal? Chci, aby zůstal ten kufr. Půlka je moje. Zůstane tu. A do čeho si mám dát svoje věci? U dřezu jsou igelitky. 5 je tvejch. Ne, nejsi na něj trochu moc tvrdá. Myslíš, že jo? Ano. Dobře. Můžeš si jich vzít 6? Niku, co děláš v Manchesteru? Zrovna projíždím, znáš to. Jo, aby ne. Napadlo mě, že se zastavím u vás, ale mám trochu problém s tvým uvítacím výborem. S Rachel? Tak se jmenuje? Nechtěla mi to říct. Asi mě má za nějakýho hochštapler. Jo, Rachel měla vždycky vynikající postřeh. Co si o ní myslím? Krásná ženská. Moc pěkná. Trochu nepřístupná, ale to bude jistě jen zdání. Chodí s někým? Niku. Vážně. Nikolasi, dej mi ji k telefonu. Chce mluvit s váma. Jak jsi mu mohla říct, že s nikým nechodím? Rachel, já to neřekla. Hele, můžeš mu půjčit svoje klíče a řekni, ať se tam zabydlí, já teď letím na poradu. Ano, jistě. Tak večer. Ahoj. Tak jste prošel. Pojďte. Můžu do hostinského pokoje? Tam teď bydlím já. Já si to myslel. Rachel. No tak dobře. Pojďte dál. A jako doma. Naschledanou. A brzkou. Ahoj. Výborně, Jenny. Takže je mezi váma štus, jo? Hele, já jsem mu dala šanci, že? Ale on se s ní schází dál. On nevěděl, že jsi mu dala šanci. To já jsem mu dal ultimátum, to já jsem ti to slíbil. Taky můžeš říct, že to já jsem tě podvedl. Můžu to říct taky jinak. Hele, nevyhazuj ho z domu. Už jen proto, že já s ním nechci bydlet, když má žal. Všechno mi sežere. Chudáčku. Tak já jdu. Máš všechno? Máš fotku svýho syna? Vzal jsi si ji? Ne. Pán Bůh pomáhej tomu, kdo se o tebe bude starat. Jenny, prosím tě. Tady máš. Tuhle ti můžu dát. Je už stará. Usmíváme se.
Mohla bych ti říct, aby si zůstal. Ale já říkám, bohem. No? Nic. S bohem. Měj se. Měj se. Měj se. Nikolas? Co zas chce? Davide, proč by měl něco chtít? Je tu a napadlo ho podívat se na nás. Jo? Tak kde teda je? Šel s Rachel na skleničku. Chtěl se podívat na nás, aha. Byl jsi v práci, uvidíš ho u večeře. On se pozval na večeři? Já jsem ho pozvala. Aby zůstal. Chce tu zůstat? Určitě po mně něco bude chtít. Já nevěděl, že máš bratra. Nemáme se rádi. Bydlí v Kentu. I to je blízko na můj vkus. Mladší nebo starší? Mladší o 8 let. Tak to byla nehoda. No, spíš bych řekl, že chyba. Rozumím. Čemu? Proč ho nemáš rád? Celých 8 let si byl pro svý rodiče vším. Středem jejich světa. A pak ses probudil a zjistil, že svět se změnil. Ocitl ses na okraji a tvou pozici uzurpovala ukňouraná, poblinkaná kukačka. Čet si něco populárního o psychologii? Jsem fakt dobrý. Ne, že mi leze na nervy, to s rodičema nesouvisí. On je bezohledný, nezodpovědný a lidem to připadá milý. Jo, rošťáci bejvaj milí. Třeba včera večer Karen udělala večeři. Měl se vrátit v 8. Je 8:45 a on v hospodě. Začíná se mi líbit. S Rachel dorazili teprve v 8:20. Cože? Co? S Rachel? Zelenina byla tou dobou na kaši. On šel s Rachel do hospody? Jo, nejspíš to zacvakla. Ne, do toho ona se nežene. Neboj, Nick to s ženskýma umí. Už se mi přestává líbit. 20 minut zpoždění. Nevychovanost. No a Karen se zlobila? Nejvíc mě žere, že ne. Promiň. Ty někoho čekáš? Co? Bezvaden? Neříkala jsem ti, že tě už nechci vidět? Přines jsem ti tohle. Nemám ráda chryzantémy. Můžu vidět syna, prosím. Jak se mu daří? Nejí. Myslíš, že něco tuší? Ne. Koupila jsem mu bílej jogurt. Ale Jenny, víš přece, že má rád ovocnej. Ahoj, divochu, ahoj. Nezlobíš tady maminku. Cože, nejsi v práci? Proto jsem přišel říct ti to. Já dal výpověď. Cože? To proto, abych už se nemohl vidět s Amy. Myslel jsem, že to právě chceš. A jak budem splácet tu mizernou hypotéku? Zvládneme to. Něco se najde. Něco se najde? Chceš, aby roznášel noviny a kupoval si vlastní jogurt? Já tě nechápu. Proč jsi vlastně napřed nenašel nějakou práci? No, jenže to může nějaký čas trvat. Jo, právě. Myslel jsem, že budeš mít radost. Lituju, jsi blázen. Tímhle to rozhodně nespravíš. Jen si to pohnojil, Pete. Co mám dělat? To nemůže tak bolet. A co ty o tom víš? Já taky dostal do kulí za mlada mockrát. No, jo, to jsou výhody těch tvých soukromých škol. Aha, pomoz mi dojít do šatny. A co naše hra? Já nemůžu hrát. Ale můžeš, jen to trochu brní. Tu máš fotbal. No vidíš, už to jde. Sotva se držím na nohou. Máš v každý hře 3 body k dobru. Tak 5 a máš podání.
Neblázni, máme ten kurt na celou hodinu. Nemůžu hrát sám. Budu muset. Tak ti nevím. Můžu nastoupit zpátky, ale nedali by mi ty prachy. A taky bych měl Amy vedle sebe, mě by to nevadilo, ale Jenny jo. Tak co myslíš? No, myslím, že se po nás tamhle ty holky koukají. Co? Nenápadně, tam u té hrací skříně. Tamhle ty dvě? Nenápadně říkám! Kluci, ty jsi cvok. Nemám chuť hučet do nějaký slepice. To by asi moje společnost stačí, ale já bych rád změnu. Tak počkat, já se chci udobřit se svou ženou. No moc ti to nejde. Nemusíš do nich hučet. Přizvukuj, když to do nich budu hustit já. Jdem. Dělej, jako by nic. Už jdou sem. Chcete něco zahrát? Už jsme si vybrali. Vážně? A co pak? Já jsem Adam. A tohle je... Pete. Ahoj. A pak David poslal domů dlouhatánský dopis, kde psal: blízko školy je cukrárna, hraju tady kriket a tak dál. Podpis: váš milující syn. Pod tím drobným písmem PS, prosím vás, přijďte pro mě, nebudu tady mezi buzerantama. Nevím, co je na tom k smíchu, bylo to krušné období. A přijeli pro tebe? Ne, zvýšili mi kapesné. Aby splatil buzerantům výpalný. Já nenáviděl tu školu, měl si kliku, že jsi tam nemusel. Naši na to už neměli. Všechna privilegia měl David. To by zas všechno prošlo. Jde to všechno moc a moc dobře. A už ho máme tady. Ale ne, na tohle koukat nechci. Ale já jo. Proč šli na záchod v obě dvě najednou? Co já vím? Třeba zkontrolovat kondomy. Co? A ty tvoje pubertální nápady, co? Teda... Sally žádnej potřebovat nebude. Ne, myslím na bezpečný sex. Aha, dělám si srandu, dík za pomoc. Jo, rádo se stalo. Obdivovali jsme tvoji koupelnu. To jsi skachlíkoval sám? Ano. Chceš se tam podívat? Znova? Sakra. Promiň. Ublížila jsem ti? Ne, jen jsem trochu citlivý. Na dotyk ženský ruky? Ne. Ne. Promiň, já dneska jsem utržil ránu. Co jsi vyváděl? Při skoši jsem dostal míčkem na kulky. Kouknu se. Adame, teď se přece nebudeš stydět. No, nazdar, jsou černý. Máš pravdu, ale černý by být neměli, co? Pokud nejsi černej celý. A taky ten podivnej tvar. Jsou naběhlí. Byl jsi u doktora? Proč jako? S tím otokem. Můj kluk jde vždycky. Ty máš kluka? Je už půl roku na vojně. Možná bychom to neměli dělat. To si piš, s tímhle nechci mít nic společného. Běž s tím k doktorovi. Je to zhmožděný, že jo? To ano. Ale to by mě tak neznepokojovalo. Že ne? Měl jste nějaké potíže už před tou nehodou při sportu? Neměl. Oblekněte se. No. Pošlu vás do nemocnice. Na ultrazvuk. Do nemocnice? Máte tam zduřeninu. Aby ne, dostal jsem při zkoši pěknou ránu. Myslím, že zduřelé to bylo už dřív. Nejsem si jistá, Adame.
ale je možné, že je to nádor. Taxík, pane! Taxi! Kam to bude? Jo, domů. Pokud nechcete ke mně domů, musíte mi toho říct víc. Cože? Manion Street, Didsbury. Na návštěvě? Ne, bydlím tam. Myslím v té nemocnici. Ne, jen prohlídka. Já si to hned myslel. Lidi vypadají dost nepřítomně, když odtamtať vyjdou. Všechno v pořádku? Jo, je. Ne, není. Tady mám rakovinu. Ale Davidův bratr? Já ti teda nevím, není on zrovna takový jako David, Rachel? Jaký? Topornej jako Financial Times, přece ho znáš. Vůbec ne, ten je docela jiný. Předně je o 8 let mladší. To byl nechtěnej. Volí lejbristy. A kruci. Vždycky volil lejbristy. Kruci. A má rád tvrdou muziku. Irvina Welsha chodí na čundr. Ne, tak to musí být adoptivní. Včera večer jsme byli v divadle. Děvko! No. Dělej. Koukej kouřit. Má teda jiný gusto než David. Žádný písničky. Bylo to bezvadný. 2 hodiny jsem seděla jako přibytá. A neměla jsi jít včera s Adamem? Jen do kina, ještě to budou dávat. Když jsme vyšli z divadla, zašli jsme sem dolů k řece a stáli jsme támhle. Škoda, že nejezdím k bratrovi častěji. Třeba bys netrefil ten správný čas. Trefil jsem ho. Náš první polibek. Pod tamhletou lampou. Tou, co je pod ní tak naděláno od psů. Fuj, myslím, že to tam v noci nebylo. I kdyby bylo, asi bych si nevšimla. Je Jenny, moc se omlouvám. Pořád mluvím o sobě, jen o sobě a... co u vás? Jak to vypadá? Myslíš naše rozpadlé manželství? Dobrý. Uvažuji o tom, že se rozvedu. Ne. Protože ti Pete záhnul? Ne. To byl průvodní jev. Myslím, že byl nešťastný. Ostatně já taky. Škoda. Takhle jsme si to nepředstavovali. Já hodlala zestárnout s ním. My 2 spolu. Známe se přece tak dlouho. Těšila jsem se, jak se budeme belhat o holi. Mohli jsme prožít pozoruhodný život. Ovšem, teď už si to nějak nedovedu představit. Co naplat? Nic netrvá věčně, to je fakt. A
Musí se žít dál. Hm? Tak fajn. A vážně je to rakovina? Co já vím. Ale dělali mi ultrazvuk. Víte, ono to ukáže odraz nebo tak něco. Odhaduje, že z 95% je to zhoubný nádor. To máte pořád 5% naděje. Tonoucí se stébla chytá. Tak jako tak, vezmou mi jedno varle. No, sakra. A který? Záleží na tom? Záleží, pokud chcete děti. Synové prý jsou spraví, aspoň moje chůva to říkala. Odborně školená? Měla 15 dětí. Říkali, že kdyby mi nějak vadilo, že mi jedna kulka schází, tak že mi tam dají jinou. To by nebylo ono. Gumovou? Silikonovou. Jako prsní implantát. Teda menší. Nechtěl jsem. Víte, pokud někam poletím, chci se bát, že spadne letadlo, ne, že mi explodujou kulky. Pokud vůbec ještě někam poletím. A máte strach, že umřete? No, to je věc. Museli jsme se zapovídat. Nechte to za 50. Ne, chlapče, dneska to bylo gratis. Ale zdržel jste se, mohl jste si zatím vydělat. Nech to plavat. Tak si dejte skleničku. Tak jo, na tvoje zdraví. Opravdu o tom nechceš říct kamarádům? Myslím, že bych jejich soucit neunes. Tak se mě, zas příště. A hodně štěstí. Díky, File. Stát! Potřebuju ten taxík. Harper Lane, prosím. Co se stalo? Jenny chce se rozvést. Jo, a zapněte taxametr, já znám ty vaše fígle. Tak jedeme. Ahoj. Je tu Karen? Ne, zrovna koupe Joshe. To je whisky, co piješ? Posluš si, jestli chceš. Ne. No tak dobře. Chtěl jsem si s tebou o něčem popovídat. Čtyři dny. Já čekal, kdy to přijde. Potřebuju půjčit prachy. Tak si řekni tátovi. Jemu je musím vrátit. Co je? Co to má být? Zbytek tvých věcí. Půjčíš mi tohle? Já si to nevezmu. Tak to nechám popelářům. To teda ne. To ano, klidně. Zachovejte klid. Jste jak malý. Já jsem klidnej. Dobře, zmizí odtud všechno, co je tvoje, ano? A co to ostatní? To je naše. Tak chci půl. Dobře, vem si právníka, soud ti to přiřkne. Snad se nechceš rozvádět. Tak já si ty věci vezmu. Jo, a tohle taky. To jsme koupili na dovolený. Já to koupil. Ohavnost. O to tady nejde. Jde o princip. Pro boha, koukněte se na sebe. Ona začala. Ty jsi byl nevěrnej. Ty jsi chtěla být nevěrná s mým kamarádem. Nechte toho. Navíc si mi řekla, že mě nemiluješ. Tak ses vyspal s Amy, abych tě zas milovat začala? Prosím vás, dost. A vyspím se z ní znova, když ti to udělá radost. Krucifix, já to dál nevydržím. Dost už. Já měl tu rybu rád. Ty nevíš, co je to mít problémy. To ty jich máš, kterou bych opíchal dneska večer. Mám rakovinu. Dobrý. Potomhle ti nezbývá, než sklapnout. Je to tak? Na 95%.
Nechtěl jsem vám to říct. Neříkejte to ostatním. Říkám vám to jenom proto, že máte jeden druhýho. Máte domov a malýho. Tak to nezahazujte. Rakovinu? A rakovinu čeho, Adame? Právě proto jsem vám to nechtěl říct. 5 000 liber. On si jim řekne o 5 000 liber a oni mu je dají, jako by nic. Mě by 5 000 nedali. Ty je taky nepotřebuješ. Nick byl vždycky rozmazlený. Měl na co si vzpomněl. Nový kolo, auto z bazaru. To já si musel na všechno vydělat. V 11 jsem roznášel noviny. Neumím si tě představit, že na kole rozvážíš noviny. Matka mě vozila autem. Na ulicích bylo nebezpečno. Jde zkrátka o to, že já nikdy nic zadarmo nedostal. Mně otec nikdy nic nedal. Dodnes si pamatuju jeho proslov, když mě matka vezla do školy. Davide, nadešel čas opustit rodinu a jít na studia. Je to skvělá příležitost. Hled ji využít. Tak, zlom vás. Potřásl ti rukou? Jediná důvěrnost, které byl schopen. Vůči mně. Nicka vždycky objímal. Bylo to hrozně nespravedlivý. Co kdy Nick dokázal? No? Zatímco já? Já jsem se vypracoval. Na poradce managementu. Špičkového poradce. 5 000 vrazí do internetové společnosti. Já myslela, že ty se vedou dobře. Dále ne. Jde ke dnu a peníze mých rodičů sní. A já ho z toho mám vytáhnout, aby to naši nezjistili. A co jsi mu řekl? Že si to promyslím. To je od tebe ohromný. Nemám chuť mu pomáhat. Nechám ho v tom pár dní škvařit. Dobrou noc. Dobrá, nyní provedu v třísle řez dlouhý asi 10 cm, kterým odstraním varle společně s nadvarletem. Operace bude provedena v celkové narkóze, která začíná působit právě teď. Rachel! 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 Adame! Rachel? Nemám moc času. Seš jen ve slipech. Já vím, teď poslouchej. Proč máš ty slipy? No, kdybych je neměl, byl bych nahej. Nejsou nesouměrný? Táhnou k levý straně. To je teď fuk. Hele, poslouchej. Málem jsem ti to už nestihl říct, ale ty jsi láska mýho života. Nikdy jsem žádnou nemiloval tak jako tebe. Miluju tě. Proboha. Adame? Adame! Adame! Adame, utíkej! Mami! Mami! Už jste se probral. Šlo to velice dobře. Jsem v pořádku? Na takový závěr je ještě brzy. Počkáme si na výsledky z laboratoře. Ten tu může být? Dokud za sebou nebude mít 6 let medicínských studií, tak ne. Mám halucinace, že? Je ve vašem zájmu, abyste o sobě nevěděl. Děkuji. Počkám tu pro případ, že by se probudil. Prosím, Děkuji. posaďte se. Tak tebe to obří varle nerozmáčklo? Ty jsi mě vylekal. Mám halucinace. Jo, to bude ještě působením té narkózy. Co vidíš? Tebe. Vážně? Jo. Co dělám?
Sedíš u mý postele, mluvíš se mnou. Proč myslíš, že je to halucinace a ne skutečnost? Je to jako potlesk, který vydává jedna ruka. Protože Pete a Jenny jsou jediný, komu jsem to řekl. A měli si to nechat pro sebe, což znamená, že ve skutečném světě to nevíš. Pokud to ovšem nepovažovali za tak důležité, že se odhodlali ten slib porušit. A vyrozumět ty, kdo jsou ti nejbližší. Možná. Ale jestli to tak je, co tady dělá ten obří králík? Pořádá sbírku na ples mediku. Oni ti to řekli? Ale Rachel, ty jsi ta poslední, komu bych to chtěl říct. Kromě Davida a Karen. Ahoj. Promiň. Nazdar. Bezva. Adame, přinesem ti tu knihu. Díky, jo. Našli jsme ji, když Pete začal zase vybalovat svoje věci. Viď? Zkusíme to spolu. Jo, Vrátil jo. jsem se domů. Všechno Začínáme jsme si znova. vyříkali. Prostě No výborně. zkusíme to. Správně. Dobře, jistě. Dáš mi to čokoládu? No tak pojď ke mně. Jen si vem, tady je. Jen kdybyste ho drželi kousek dál od těch mých fidlátek. No pojď sem, Joshi, slez dolů, no tak honem. Dolů, Joshi. Jak se cítíš? No, nejsem ve svý kůži. Než se zahojí jizvy, tak mi to nedoporučujou. Poslyš, Ale jděte přece. Všichni dobře víte, s čím jsem sem přišel. A bez čeho odejdu. to tě přece nemůže rozházet. Že jsem jen z půlky takovej chlap, co jsem byl? Adame, takhle to nemůžeš brát. Ne, tím se přece vůbec nic nemění. Že ne? No, pokud dojde na chemoterapii. Je spousta slavných lidí, kteří měli jen jedno varle. Ještě někdo, kromě Hitlera? No, Hitler byl ten nejslavnější, ale upřímně řečeno, myslím, že si to lidi vymysleli, aby ho zesměšnili. Výborně, děkuji. Neměl Bruce Lee jen jedno? Co? Fakt? No, nevím to tak jistě. Ale žil plným životem, aktivně, vážně. Až do svý smrti ve 32. Jo, ale on neměl rakovinu. Bezva. Vážení a milí, víte, jsem moc rád, že jste přišli, dík. Ale teď bych rád měl klid. Domů. Fakt. Dobře, přijdeme zase zítra, ano? No, Tak pozítří, ano? Tak jo. Ty jeden proutníku. je. Ahoj. Ahoj. Fuj. Pete. Oh. Já to vezmu. Píte, uřízli mi varle, ne kýlu. Tak dobře, prosím. Opravdu je to trochu těžký. Vem to. Jo. Naše milosrdná Ahoj. sestra, ahoj. Rachel o tebe bude pečovat. Vážně? Jo, nikdo jiný nechtěl. Ahoj. Ahoj. Jak ti je? No, nejsem ve svý kůži. Ale ten lefor jsem už říkal, víš? Jo. Zůstanu s tebou pár dní. Pokud mě to budeš chtít. Jo, moc rád. Budu potřebovat pomoc, když polezu do vany. To je vtip. Převlíkáš po Pítovi? Radši bych to spálila. No, Halo? Amy. Víš, že nemáš volat. Jo,
My dva si už nemáme co říct. My dva už neexistujeme. Jasně? Už jsi měl čas si to promyslet? A co myslíš? Tak někdy jindy. Jo, tu půjčku. Vážně, teď to nezeš. Ty nechceš půjčku? To ne, ale můžeme to probrat někdy jindy. Měla to být půjčka nebo spíš almužna? Neprojednali jsme totiž výši úroku. Ty bys chtěl úrok? Otec ho nechtěl? Ne. Ne, jak taky jinak. Jenomže já musím myslet dopředu. Musím se postarat o Joshovo vzdělání. Nezajistím mu ho, nepřinesou-li mi investice zisk. Ne. To opravdu ne. Mohl bych ti dát nějaký úrok, kdybys mi na to dal dost času. Chci ti pomoct, Nikolasi. Fajn. Tak jsem se rozhodl nic ti nepůjčit. Prosím? Je čas, aby ses postavil na vlastní nohy. Naučil se zodpovědnosti. Nemůžeš být pořád závislý na ostatních a chtít, aby tě tahali z brindy. Bude to pro tebe dobrá lekce, když otci přiznáš, že jsi ho zklamal. Asi mi nepoděkuješ hned teď. Ale časem poznáš, že to byla dobrá služba. Jsi příšernej vůl. Nafoukanej, povýšenej blb. Říkal jsem, že to poznáš časem. Teredo, co je to? 8 bodů. Ne, to je za dvojnásobek. 16. Ne, co je to, Teredo? Dobrá. Je to za A. Hudební kus, který zní stejně, je-li hrán pospátku. Za B. Kynutý chléb, pečený domorodými Papuánci na Nové Gvineji. Nebo za C. Mořský měkkýš, který se zavrtává do dřeva ponořeného ve vodě a tím působí škody. Nebo za D, nic z toho. No tak, Rachel, co to bude? C. Správná odpověď, máš 1 bod, což znamená, že zůstáváš pořád 57 bodů za mnou. To je naposledy, co s tebou hraju Scrabble. To si říkala i posledně, když jsme hráli Scrabble. To je dost dávno. A měli jsme jiný pravidla. Všechno to bylo jiný. Jo. Víš, nedávno mě napadlo, že bychom to mohli dát zase dohromady. Možná, že mohli. Protože mám rakovinu. Ale ne. Propásli jsme pravou chvíli. Správný čas. Jo. Víte, neodstranili jsme vám to varle zbytečně. Dobrá zpráva. Protože ten nádor byl zhoubný. Špatná zpráva. Ale podle všech vyšetření a krevních testů se nádor nerozšířil. Zasáhl pouze vaše varle. Které už vlastně není moje. Jen abychom měli jistotu, že odumřou všechny případné zbylé buňky, doporučila bych vám podstoupit radioterapii. Víte, co to znamená? Zvracení? Padání vlasů? To je chemoterapie. Ne, vlasy vám zůstanou. Ale ozáření může mít vliv na vaši plodnost. Je možné předem uložit sperma ve spermabance. Ne, to se mě To kdybyste někdy chtěl děti. Jo, ale to
člověk musí mít někoho, s kým ty děti chce mít, že ano. Krom toho, stát někde za plentou, vyzbrojen s kumavkou, to není pro mě. Máte tam k dispozici časopisy? Ne. Tak si otcovství nepředstavuju. Díky za nabídku. Davide, pamatuješ, jak jsme se pokoušeli o druhé dítě a nechali jsme toho, když bylo málo peněz? Ano. Teď už jich málo není, že? Myslíš, že je často zkusit znova? Myslím, že pro Joshe by bylo dobré, kdyby měl mladšího sourozence. Bylo, kdyby spolu vycházeli. To by záleželo hlavně na Joshovi, ne? Je starší. Tady jsem. Mluvíme stále o Joshovi? Měl bys bratrovi ty peníze půjčit. Proč? Jinak to bude zklamání pro tvé rodiče. Právě. Davide, takový ty přece nejsi. Nejsi zatrpklý, jsi dobrý a laskavý. I když to neumíš dát najevo. Nicméně takový jsi. Naprosto chápu, že chceš, aby Nick ztratil tvář, ale komu tím ublížíš? Svým rodičům, ne Nickovi. Jsou staří, moc času jim nezbývá. To bys jim chtěl udělat? Jsi ta nejlepší žena, jakou znám. Můžeme si promluvit, prosím? Půjdeš dál? Ne, mám před sebou dlouhou cestu. Musím se stavit u rodičů, než pojedu domů. Takže... Jo. Jo. Víš, opravdu bych tě ještě někdy rád viděl. Mám dojem, že jsme začali s něčím, v čem by byla škoda nepokračovat. Niku, žiješ v Kentu. Zatím. Můžu žít v Manchesteru. Tak jsem se pohádal s jednou ženskou. Parkuju na místě, který je vyhrazený komu? Nakupujícím rodinám. Protože sebou rodinu nemám, neznamená, že pro ní nenakupuju. Peter, posaď se. Sedni si, honem. Prosím. Viděl jsi se teď někdy s Amy? Ne. Byl jsi s ní v kontaktu? Ne. Pokud spolu máme dál žít, nelži mi. Dobře. Amy mi pořád volá, ale pokaždý, když zavolá, tak to hned položím. Co víc můžu dělat? Dneska odpoledne byla tady. Co? Adam měl pravdu, je to tak. Je cvok. Co to děláš? Volám policii. Píte, polož to. Kvůli sexuálnímu obtěžování. Píte, polož ten telefon. A poslouchej. Popovídali jsme si. Moc jí to mrzí, zkrátka. Byla nešťastná, nebo tak něco, když ji Adam nechal. To je jedno, co na tom. Mně je to fuk. Nemám jí ráda. Ale důvod, proč se tě snaží dostihnout, je ten... že u vás v práci se uvolnilo místo. Chápeš? Nechápu. Myslel jsem, že nechceš, aby jsme se zase vídali.
Je to její místo. Přeložili ji do Bristolu nebo kam. To je vtip? Ne. Vážně? To není možný. Mám domov, mám rodinu, mám zase svou práci. Myslel jsem, že je to všechno pryč. Nebuď si zas tak moc jistý. Nemůžeš zaklepat? Měl jsi se zamknout. Přemýšlela jsem o tom, kdy bude ten pravý čas. Je to blbost. Záleží jen na nás. Svoje štěstí můžeš propásnout jen proto, že se bojíš popadnout ho za pačesy. Jenže život prožitej ve strachu není život. No tak, Adame, přiznej si to. Co mezi náma bylo, to tu pořád je. Přestaňme se tvářit, že není. A co Davidův bratr? Radši bych hrála Scrabble s tebou. Prohrála bys. I kdybys mi měl umřít. I kdybysme spolu nemohli mít děti, já chci být s tebou. Pojď do vany. Co? Jestli to myslíš vážně, pojď do vany. Ale já jsem oblečená. Dámo, já kvůli tobě běhal po ulici nahej s růží strčenou do zadku. To nebylo nic? Ahoj. Políbíš mě? Dobře, že jsem změnil názor na otevření účtu ve spermabatce. Tohle je 32 bodů pro mě. Slovo jako tresa neexistuje. Musel bys mít větší slovník. Znáš pravidla. Sundej jeden kus oděvu. Tohle je teda naposledy, co s tebou hraju v Scrabble.